Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Week of Legends. Z vašeho výcucu za poslední půl týden těch nejzajímavějších zpráv stručně a srozumitelně. Na Ukrajině by možná mohl skončit bordel kolem záporožské jaderné elektrárny. Podle Institutu studia války se Rusové prý stahují. Opět berou všechno, co není přikované, a vojáci postupně mizí. Místní říkají to samé. A podle vzoru Chersonu i teď ruská administrativa tvrdí, že se nic takového neděje. Čemu se dá věřit o to méně, když teď ani ukrajinská rozvědka neříká, že to je past. Jinak to čím dál víc vypadá, že Ukrajinci přes zimu neplánují nějaké velké operace a spíše čekají v defenzivě. Na Twitteru se objevují záběry, jak ukrajinští vojáci vyloženě chillují, nebo také jamují. Z Donbasu nám přišly tyto intenzivní záběry záchrany jedné bábušky. A to má ale docela uzadele. Asi už nemá co ztratit. Babuľo, vás dobré, normálno? Da, щас я розкажу, як я. Сейчас, смотри, на линчику добежите. Вперед, вперед, вперед. Давай, давай. Больно, сейчас добежим, все просмотрим. Бабуля, вперед! Вперед! Сука! Вперед, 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 вперед! Вперед! Помоги, під другу руку понеси! Кажешь, Тёмочка? Я не знаю. А что стоим? За вас можно фильм снимать. А ну что ты, мудакам? Ага. Не дождались. Це молитва и оберіг. Так, да, все в полном бойовом, дружище. Назло всім. Před pár dny jsem četl neověřenou informaci, že Rusové chystají atentát na Lukašenka nebo jeho okolí, aby ho donutili konečně vlítnout nad Ukrajinu, a najednou přišlo tohle. Ministr zahraničí Běloruska byl ještě na jednání OSKB v Arménii, ale pak náhle zemřel. Jsou spekulace, že byl otráven. Lukašenko je z toho pořádně vystrašený, obměnil kompletně celou ochranku, služebnictvo i kuchaře. V Rusku pozůstalí po zemřelých vojácích čím dál častěji začínají dostávat sadu ručníků jako kompenzaci. Za to už si ladu úplně nekoupíš, ale aspoň se dá do toho vybrečet. Chudáci. Přední český dezinformátor Vrábel je už docela zoufalý. S kým budeme ve válce? To znamená, naše vláda chce útočit na Ruskou federaci jadernými hlavicemi ze stíhaček. To je to, co chce udělat naše vláda. Jestli vás tohle nezvedá ze židle, že naše vláda chce útočit na Ruskou federaci jadernými zbraněmi, tak už nevím, co by vás ještě ze židle mohlo zvednout. Protože jestli tohle to naše vláda udělá, tak ruská strana ten útok bude opětovat a pošle jaderné hlavice na Českou republiku. Takže jestli vám nedochází, o co se snaží paní ministryni Jana Černochová, a nechává vás to klidnými sedět na židli, tak sekte na gauči a užijte si těch posledních pár měsíců života. Takže nevím, jak jinak bych to ještě vysvětlil. Buď je zoufalý, nebo to řekl fakt hodně blbě. Protože to vůbec nedává smysl. Česko jaderné zbraně ani nemá. Nebo má Vrábel nějaké inside info. Samozřejmě už ho ale za to proklepává policie, protože to byl ukázkový případ šíření poplašné zprávy. Dárek pro Putina, což je ten projekt, jak vybíral peníze na tank Tomáše, aby ho poslal na Ukrajinu, zveřejnil petici, kde navrhuje odstřihnout od elektřiny budovy Ruské federace v Česku. To znamená ruská ambasáda a tak podobně. Za mě už je to trochu extrém, ale stejně také extrém vést válku způsobem, že útočíš na elektrárny, aby byla obyvatelům zima, a tím je vydíráš, aby kapitulovali. Číně se autority pustily do tvrdého trestání protestujících. Lidi jsou zavíráni, kdokoliv, kdo se účastnil protestů, dostane hovor od policie, a kdokoliv, kdo na internetu ohledně demonstrací byť jen něco lajknul, tak je vyšetřován. Číňané se kvůli cenzuře na protestech musí dohadovat na seznamkách. Demonstrovat v zemi, co cosplaye Orwellovo 1984, není úplně lehké. Životní úroveň Česka dlouhodobě rostla, minulý rok jsme dokonce byli na úrovni Itálie, bohužel letos jsme se propadli z 93% průměru Evropy.
Evropské unie na 91 a jsme na tom stejně jako Slovinsko, což je pořád celkem dobrý. Slovensko mělo před 2 lety třeba 71, což je 4. odzadu v EU. Průzkumy prezidentských voleb ukazují vzrůstající podporu Danuše Nerudové. Zřejmě proto, že se dost zúžil seznam kandidátů, co nebyli ani Babiš, ani Pavel. Předních 5 jich bylo také vyzkoušeno deníkem i dnes ohledně NATO a Nerudová tam ku podivu měla lepší výsledek než bývalý generál. Za to Hilšer kompletně pohořel. Kdybychom měli 15 000 záložáků a 40 milionů rozpočet pro ministerstvo obrany, tak i kdyby šel kompletně celý rozpočet na platy vojáků v aktivní záloze, každý z nich by dostával zhruba 200 měsíčně. To mi nevychází. Janeček s Divišem už se odvolali proti vyloučení z voleb, Březina to ale neudělal. Zřejmě tuší, že být vyloučený není úplně dobrý signál pro voliče. Bývalý předseda sněmovny za stranu ANO Radek Vondráček sdílel tuto fotku Petra Pavla na Twitteru. Jakože ha, já na něj přišel. Celou dobu je to komouš. Je hezký vidět, že předního českého politika dokáže dezinformovat Photoshop level 10letý žák zvláštní školy. Vondráček se následně za sdílenou fotografii omluvil. Další orgán vyšetřuje incident s Putinem v pytli na ministerstvu vnitra. Krom policie dostala oznámení i Národní centrála proti organizovanému zločinu. Proč jim nekoupíš nový kaloty, Rakušané? Maroko vyhrálo ve světovém fotbalovém šampionátu nad Belgií a z nějakého důvodu se našlo v Belgii a Nizozemsku dost Maročanů, aby vítězství oslavili destrukcí všeho možného. V nizozemském Rotterdamu dokonce byli zraněni při zásahu 2 policisté. Írán byl totálně nazlobený, když americká fotbalová asociace sdílela grafiku svojí skupiny, kde Írán měl ještě starou vlajku z dob, kdy to nebyl islámský stát a ženy nemusely chodit všude zahalené. Írán volal potom, aby Spojené státy byly za to ze šampionátu okamžitě vyloučeny, na oplátku ale dostali ještě porážku. A samozřejmě opět trolling Arabů. Borec naběhl na hřiště s duhovou vlajkou, na tričku měl logo Supermana, zachraňte Ukrajinu a respekt pro iránské ženy. Úředníci ministerstva zdravotnictví navrhují přidat kratom na seznam nelegálních látek, čímž by ho dali do stejné kategorie jako marihuanu, kokain a podobně. Prodejci i konzumenti panikaří a rychle vyprodávají zásoby. Liberci se trochu nepohodli strážci zákona, když spěchali za případem, kolona se nestihla přizpůsobit a takhle se tam zmáčkli mezi sebou a autobusem. V Praze zase policajty naboural opilý muž, který nejdřív spinkal a blokoval dopravu, když ho ale probudili, tak dupl na plyn a pomlátil vše okolo, včetně tramvaje. V Karlových Varech před 2 týdny zase si žena během telefonování vybrala ten nejlepší moment na překročení silnice, zrovna když tam valil řvoucí hasičský vůz. Šéfové ze Šišhojo jsou ve vazební věznici. Policie si na ně udělala razy kvůli podezření z podvodu a praní špinavých peněz. Dobrá práce, Mikýři. Číně borec vzal ježdění po kolejích na jinou úroveň a rovnou se rozhodl, že bude lítat. Naštěstí si odnesl jen středně těžká zranění. Takhle vypadá oslňování pilotů laserem přímo z kokpitu. Jedná se o přistávání v Guatemala. Jsou to prostě děcka vymatlaný, no? V americkém Nashvillu se konal pohřeb mladé ženy, která zemřela na následky střelného poranění. Neznámý pachatel tam udělal drive-by a postřelil další 2 lidi. Gunception. Europol zabásnul obrovský drogový kartel, který ovládal až 1/3 trhu s kokainem v Evropě. Zatklo se 49 lidí napříč 6 zeměmi, zabaveno bylo 30 tun kokainu. V Británii se kurýr DPD upracoval k smrti. Zemřel přímo ve své dodávce. Pravidelně pracoval 14 hodin a honičky kolem Black Friday byly zřejmě ještě horší. Manažeři DPD se prý snaží své kuriéry přesvědčit, aby pracovali déle a ve skladech nezbyl jediný balík. Tak Amazon v tom asi není sám. Podle obrovské studie z let 2008 až 2017 mezi 140 000 lidmi se 40% z nich na celé planetě ještě pořád domnívá, že jsou mezi námi čarodějnice. Tahají tu statistiku hlavně africké země,
Třeba v Tunisku je to procent 90. Nejstarší želva na světě Jonathan oslavila 190. narozeniny. Klimatičtí aktivisté z poslední generace se tentokrát v Německu zaměřili na houslový koncert. Přilepili se k dirigentovi zábradlí a sdělili publiku, že stejně jako existuje jen jeden Beethovenův houslový koncert, existuje jen jedna planeta, jejíž limity ignorujeme, takže ke klimatickým katastrofám dochází častěji. Trochu ale nevypočítali, že zábradlí jde vysunout. GG. Istanbul se už dlouhodobě připravuje na katastrofu. Vědci varují, že před rokem 2030 největší turecké město potká zemětřesení o síle až 7,4 stupně. Podle starosty by to nevydržela třetina všech budov. Ale rozhodně to nebyla taková katastrofa jako to, že Kometa Brno prohrála v Pardubicích hokejový zápas. Já mám zdaný srdce, spílejte! Kurva, spílejte! Virolog z Londýnské univerzity řekl BBC, že do 2 let by mohla být k dispozici univerzální vakcína proti všem kmenům virů chřipky. Ta je doteď problematická tím, že každý rok jinak zmutuje a lidé se musí pokaždé přeočkovat. Apple Twitteru pozastavil reklamy, takže Elon Musk má nový terč své zlosti. Nejdřív po vzoru Sweeneyho z Epiku skritizoval 30% daň z transakcí z aplikací Androidu a App Storeu, že to je skrytá daň na internet. Pak pohrozil, že udělá vlastní telefony s vlastní platformou. No a pak posnul tenhle mím, že radši půjde do války, než aby platil 30%. Docela dost ironicky s tagem posnuto z iPhoneu. Elon příspěvek později smazal, tuhle funkci z Twitteru mimochodem plánuje smazat také. Pokud se vám nechce dneska spát, tak někdo použil umělou inteligenci Midjourney, aby stvárnil tyto fotky politiků jako zvířecích mutantů. Akorát nechápu, co tam dělá čistě fotka Babiše. RuneScape streamer farmil Inferno, což je 69 vln obtížných monster, aby mu z toho vypadl Infernal Cape. Ten má šanci 1%, že dropne, to znamená průměrně 6900 vln a to za předpokladu, že už žádný hráč nezemře. Není tedy divu, že když se to borcovi konečně povedlo, tak z toho omdlel. Coming back, bruv! I ain't never coming back! Let's go, priest. Bývalý mistr světa druhé sezóny v LoLku, Toys Taipei Assassins, byl odsouzen na 4 roky a 2 měsíce za prodej marihuany. Jeho Oriana skin asi teď nabyl ještě větší hodnoty. Remake Zaklínače 1 bude mít plně otevřený svět. Původně byl instancovaný, jestli se jim to povede udělat ve stylu Zaklínače 3, tak to bude opravdu skvělé. Už i prvního Quakea můžete hrát s RTX, na internetu se objevila modifikace. Stačí to normálně stáhnout z GitHubu. Link jako vždycky máte v popisku videa. Tak a nyní to nejlepší z československého Twitche. Kde jsou moje duše? Jebe! To si děláš prdel ze mě normálně, ne? Vždycky schytám tak jeden hit. No. Tady potřebujete trošku RNG laků. To je ono, kurva. Kdo je, kurva, King of Pop? Ne! Ježišmarja.
Ty bereš všetko po ceste. Ne! Kurva. Já jsem viděl, že se to stříhá. Mně se kolikrát na těch tričkách povedlo, že to mají tak jako udělaný, abys to utrh jednoduše. To je Michael Kors tričko, takový věci pro tlustý nemají v Česku, ty vole. Easy, ty vole, nechápu. Nechápu, jaký je problém. Okay. Ten je z toho hodně pav, tenhle kuň. Takže vlastně já taky můžu řídit helikoptéru. Vr, slyšíš? Ale dron, jsem mrtvej, koukej. Kurva. Bacha, tamhle je další. Jak letěl si v autem, ty pičo? Dobře lidi, to by bylo pro tento díl všechno. Já vám velice děkuji za zhlédnutí dalšího dílu Week of Legends. Děkuji extra za příspěvky a budu se na vás těšit zase v neděli. Jo, jsem trošičku ospalej, pardon. Mějte se krásně, ahoj.